Dynamo proti Českým Budějovicím. Jdeme na to. Sestava Dynama. Tomáš! V obraně s číslem 7. Tomáš! A teď už nám nastupuje HC Dynamo Pardubice. Zápas s Budějovicím za malou chvíli začíná. Tak nyní pojďme si vydat naše Dynamo Pardubice! Úvodní vhazování. Dobré odpoledne z činovníků. Dynamo si zahraje přeslovku. Jdeme na druhý házování a bohužel se mě tady vypnul mikrofon, takže to bude bohužel bez zvuku, tak tady jsem přijám aspoň nějakou písničku. A jo, jdeme na to, budu to komentovat. Nějaký ty šance samozřejmě. A pak jsme se přesunuli jinam. Tak možná i trochu nešťastně, no ne nešťastně, nechtěně. Sáhl do puku Čerešňák, znovu Čerešňák, rána, která tentokrát propadla do sítě. A tentokrát Lukáš Sedlák vědomě zvyšuje na 2-0. Tak aspoň nějak se to pokusím takto vysvětlit. Asi normálně první přesilovková formace Turíny s Pošťálkem, Kondelíkem, Sedlákem a červenkou Turíny, ale jde sám, Turíny dává gól! Pod vystoupivším Milanem Kloučkem. Jdeme na třetí třetinu ze stavu 3-1 pro Dynamo. Úvodní vhazování. Skočit na ledovou plochu, což se děje právě teď a Lukáš Sedlák může jít dopředu. Sedlák proti Kloučkovi ve vlastním oslavení. Lukáš Sedlák dává gól a Pardubice vedou 4-1. Poprvé v sezóně Lukáš Sedlák se 2 brankami. Už tedy v podstatě s jistotou můžeme říci, že hrajeme poslední minutu zápasu. Červenka. Nakonec rána, která ještě přidává. Kotel pardubických branek. 50 sekund do konce. Takže se ještě jednou omlouvám, že nám nefungoval mikrofon. Můžete dát like, odběr a díky. Zase někdy. Ahoj.